Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Ryby, já vás srdečně zdravím u vašeho výkladu. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky a mrkneme se na to, co vám chtějí prozradit. No, tak něco málo jsme zahlédli, ale vy ještě nevíte co a já už vím. Konec konců mohl jsem ji nechat otočenou, ale zvyk je železná košile. Tak. Jednoho anděle hvězdného Avalonu, jednu kartu jak nahoře, tak dole. A jedno hvězdné poselství. A jdeme na to. No, tedy vy. Vy, co přinášíte, nebo takhle ne, co přinášíte, vy sami o sobě v tom vztahu. Je to velmi zvláštní, ale je to téměř energie tlačení hlavou do zdi. Téměř. Ještě krok a budete tou hlavou na té zdi a budete tlačit. Už takhle je vidět, že toho máte nad hlavu. A tak vlastně držíte tu situaci pohromadě, ale už víc než kontrola, tam je, řekněme, laborování s těmi věcmi, aby nespadly. Že už moc kontroly nad tím nemáte, konec konců i vaše napojení je docela dost vyčerpané, unavené. Vlastně těch věcí se děje tolik, že ztrácíte přehled. Je tu víceméně přepracování a je tu nerovnováha mezi
vnitřní ženou, vnitřním mužem, mezi dáváním, přijímáním, mezi tím mužským principem, ženským principem, uvnitř vás. A přijde mi, že teď je víc akcentovaný ten vnitřní muž, tedy ta mužská část vás. A ten druhý, díky tomu, bych řekl, je tak trošičku mimo mísu, mimo hru spíš než mimo mísu. I když on si může připadat, že je mimo mísu. Tedy ten druhý prožívá nějaké důsledky ve svém životě. Rád by zábavu, rád by trošičku té nezodpovědnosti, ale chodí mi, že se nějakým způsobem nemůže účastnit toho, co se děje. Že mu to není vůbec dovoleno. Může tam být únava, nemoc, může tam být nemoc, jakože nemám moc. Může tam být i druh takového zakletí, v podstatě mi chodí říct. Jako kdyby na mě někdo navlékl nějakou kletbu a já ji nemohl vlastně zrušit, protože o ní ani nevím, ale vlastně vytváří jakési vákuum. Je pocit takového vězení, že nemohu se dostat tam, kde chci být. A vlastně já se nemůžu účastnit vůbec ničeho. Ničeho, co se děje. Vidím, že všechno má nějaký svůj účel, že všechno má nějaký svůj důvod. Vidím, že v něčem lidi získávají sílu, radost, ale já jsem od toho nějakým způsobem úplně oddělený. Tady ten druhý. Když se podívám, čím toho druhého voláte, tak je to, řekněme, vytváření žárlivosti. Tím, že věnuju pozornost někomu jinému, tak vlastně se snažím získat pozornost jeho. A ten druhý vás volá tím, že si všechno jako analyzuje, že nad tím jako přemýšlí, volá vás tím, že si věci racionalizuje, že dokáže i ublížit, mi chodí říct. Tím vás taky může jako přitahovat, že dokáže říct tvrdou pravdu, že dokáže ukončit něco, co mu nevyhovuje. Když se podívám, co vy přinášíte do toho vztahu, tak je to hodně jako sexuality. Hodně takové napružené sexuality. A je velmi zvláštní, že zatím se ten horní kraj srdce jako hodně váží na tu mužskou energii. Mužský přístup, jako kdyby žena zapomněla, že má zcela jiné nástroje jako používat. A ten druhý do toho vztahu vlastně nepřináší nic. Už tam nemůže nic dát. Nemůže a ani nechce. To je zajímavé, vidíte. Čím ho odháníte? Tím, že mu chcete pomoct. Mě chodí mi říct, to je hustý, jako jo. Že vlastně vy tam jdete s dobrou vůlí, jakože tomu člověku pomůžete a tím ho vlastně úplně odeženete jako pryč. A ten druhý vás odhání neustále tím, jaká rozhodnutí dělá, co si pro sebe vybírá. Je tady vidět řada jablíček, zlatých a černých, a vy úplně vidíte, že šahne po tom černým. A úplně vám z toho jdou jako osypky. No a co myslíte, že on udělá? No, sáhne po tom černým, že jo? A tím, on to ví, konec konců, on to ví a on to dělá a zcela vědomně.
Je velmi zvláštní, že vám nesejde na tom, jestli uděláte zásadní změnu v životě nebo neuděláte. Je vám to úplně jedno. A tomu druhému nesejde vůbec na tom, že by měl někomu pomoct nad tím, že něco má. Proto jsem říkal, že on ani nechce nic jako přinést. Ani mu na tom nezáleží. A když se podívám, co vy, tak abych byl upřímný, tak tohle je pro mě výjev dítěte stojícího na kraji poli někde na venkově, jak se dívá, jak na tom poli někdo pracuje od nevidím do nevidím, ale má ruce založený v kapse, směje se a čeká, až skončí večer, protože v tu chvíli se všichni z toho pole seberou, jdou domů, teprve pak se ohřeje jídlo a tenhle ten človíček si tady sedne za ten stůl a počká si, kdo mu co přinese na ten stůl, protože to je dítě. To je vaše energie v tom vztahu. Když se podíváme do srdce toho výkladu, tak tu máme do fazahyela. Já se směju, protože jako první klíčová slova jsou náruč tvé matky. A úplně mi tady chodilo pod tou kartou, jak přineste mi to jídlo na ten stůl po celým dnu to práce, jak tam ta matka je na tom poli, jak tam celý den sbírá brambory, jak přijde domů, ještě to všechno jídlo ohřeje, pak to nanosí na stůl a pak to ještě všechno musí uklidit, umýt. Já myslím, že i zavřít slepice musí a pak padne mrtvá do postele, pokud ještě předtím nevyšuruje podlahu v předsíni. A vy v tom vztahu, jako kdybyste byli v pozici těch dětí. A teď ta náruč tvé matky, jo, to je ten dofazahyel. To je jako ta energie, která vlastně to obklopuje. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. Pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. Každou z nich si prociť. Pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. A já musím říct, že když tady tu kartu držím, tak zřetelně cítím, jak tady prochází tou kartou léčivá energie. Že pro mnohé z vás je tohleto dodání odvahy do životních změn, jako vystoupit ze vztahu, který je neúnosný, neudržitelný a potřebujete jenom obětí té matky, které vám přichází skrz toho dofazahyela, abyste procítili všechno, co máte za možnosti, jak je řešit, co udělat. Jednu z nich si pak třeba vybrali a tou cestou šli. Máte tu kartu myšlenek. Chce se po vás hodně pozorování toho, co se děje v tom vztahu, aby se věci jednoduše vyjasnily a vy si tak utřídili myšlenky. A posledním poselstvím pro vás je otázka, potřebuješ ulehnout do hrobu? Já tady poťukávám na ten hrobeček. Vy jste tady připraveni pomoci, ale vlastně to děláte jenom proto, že se bojíte, že byste došli k tomu hrobu spolu. A tato karta se ptá, potřebuješ ulehnout do hrobu? Nebo můžeš začít s tím, že přijmeš všechno zlé, nad čím nemáš kontrolu. Procítíš si všechny možnosti a pak nějakou z nich vybereš. Já vám budu držet palce, ať se vám situace ve vašem vztahu vyjasní, ať se vám vyjasní vaše sny, představy, touhy, myšlenky a budu se těšit někde příště. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.